Dobrý den dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa Alisček. Moje jméno je Honza Březina, zdravím vás z Los Angeles, jsem na cestách a proto jsem se dneska rozhodl udělat takový trošku netradiční návod pro uživatele iPhoneu. Jo, pokud se dostanete k tomu, že budete cestovat, možná budete cestovat dost daleko na to, aby se změnila časová zóna. A pokud cestujete mezi časovými zónami, tak se můžete dostat do řady drobných problémů s vaším telefonem, s vaším kalendářem, s tím, že voláte ve tři ráno někomu do Čech, anebo obráceně vám někdo ve tři ráno volá z Čech. Takže měl bych pro vás pár tipů, jak pracovat s časovými zónami, když cestujete s iPhonem. Takže první věc, potřebujete mít na iPhoneu správný čas, což je důležité. A jsou dvě možnosti. Když půjdete do nastavení, tady si vyberete obecné a vyberete si datum a čas, tak si můžete zapnout automatické nastavování časové zóny podle mobilní sítě. Což znamená, někde přistanete, vystoupíte z letadla, zapnete telefon a v okamžiku, kdy se ten telefon chytne na mobilní síť, tak se zeptá mobilní sítě, v jakém časovém pásmu se to nacházím a pokud ta síť umí odpovědět, tak mu odpoví a on se automaticky nastaví. Což je neuvěřitelně komfortní a v 95% případů to funguje úplně skvěle. No ale protože je to automatika, tak tam zbývá těch 5%, kdy to nefunguje. A to je důvod, proč já tu věc mám vypnutou a mám ručně nastavené časové pásmo. A v zásadě jsou dva důvody. Jeden důvod je, že některé sítě tu informaci o časovém pásmu nedávají. Prostě ten operátor to neřeší a výsledkem je, že se vám telefon nepřepne. Do správného časového pásma. Vy si toho pravděpodobně všimnete a přepnete to ručně, ale může se stát, že si toho nevšimnete a pak můžou nastávat různé problémy při cestování. A co je ještě horší varianta, je situace, kdy se nacházíte někde poblíž hranice té časové zóny a chytne se vám operátor z druhé strany té hranice a přepne se vám časová zóna o hodinu. A do toho jiného pásma, v kterém vy ještě nejste. I tohle už jsem v praxi zažil, a to je důvod, proč já dělám to, že když přistanu, tak jdu do obecné, datum a čas, vyberu časové pásmo a zadáte město, v kterém jste, nebo nějaké nejbližší velké město, podle kterého to najde. Takže já, když tam zadám Praha, a tak mi přenastaví čas, a teď je v Praze jedna hodina ráno, a OK, a pokud tady zadám Los Angeles, a tak mi naskočí správný čas, 4 hodiny odpoledne. A máte to pod kontrolou, máte jistotu, že se vám to třeba v noci, uprostřed noci, nepřepne, jenom proto, že telefon se chytil na sítí jiného operátora a ten operátor poskytuje špatnou nebo žádnou informaci. Takže tady můžou nastávat první problémy. Vřele doporučuji přepínat ručně. Druhá věc, která se hodí, je mít přehled o tom, jaký je čas u vás a jaký je čas doma pro situaci, kdy potřebujete domů zavolat. Já osobně jsem to vyřešil tak, že na widgetech mám vytažený čas, můžete ho tam mít v různé podobě, tady vám ukazuju jednak ten čtyřbudíkový, kdybyste cestovali přes víc časových pásem, tak se to může hodit. Já standardně tady mám úkoly a používám ten jednobudíkový, kde si nastavuju to časové pásmo, v kterém zrovna nejsem. Když cestuju do Los Angeles, tak v úpravě widget vidíte, že mám zadanou Prahu a Českou republiku, takže se můžu podívat a řeknu si: Jo, jedna v noci asi bych manželce úplně volat neměl, asi by z toho neměla radost. Takže tohle je rychlá cesta. Další možnost, kterou můžete využít, je, že si vytáhnete ovládací panel a tady a přes budík, a nebo si tam můžete vytáhnout světový čas. A tady už zase můžete mít nastavených těch světových časů, kolik chcete. Což znamená, pokud máte kolegy v různých časových pásmech a potřebujete s nimi komunikovat, vřele doporučuji všechna ta časová pásma si tady přidat, abyste měli jistotu, že nebudete obtěžovat mimo pracovní dobu nebo nedej pože někdy hodně v noci. No a s tím souvisí další věc, a to je plánování času. Pokud si plánujete schůzky, já teď jdu na CES a mám tam naplánovanou spoustu tiskových konferencí, schůzek na stáncích a podobně, tak když vytváříte v kalendáři nový záznam, tak zadáváte datum a čas. Jo, takže a tady si vyberete čas a když si vyberete ten čas, tak se tady objeví dole položka časové pásmo. A to je strašně důležité, protože většinu schůzek jsem si plánoval dopředu, ještě v Praze, a měl jsem nastavené pražské časové pásmo, takže kdybych tam nastavil schůzka ve 4 odpoledne, tak to bude schůzka ve 4 odpoledne pražského času. A já, když přijedu sem a budu ve Vegas a v Nevadě, tak to budu mít posunuté o těch 8 nebo 9 hodin. Jo? Takže a když bych si zadával schůzku, tak si tady vyberu správné časové pásmo podle města, aby mi to sedělo. Pokud byste tohle nechtěli řešit, tak můžete udělat to, že půjdete do nastavení, tady si najdete kalendář, a v nastavení kalendáře je možnost přepisovat časové pásmo. A můžete říct, že časové pásmo bude natvrdo vždycky Praha. A to způsobí to, že v kalendáři, i když přeletíte sem a čas se vám posune o 9 hodin, tak ten kalendář to bude ignorovat a bude vám ukazovat ty schůzky správně v tom jakoby pražském čase. Takže když jsem v Praze zadal v pražském čase 4 odpoledne, odletím do Las Vegas a zapnu si to přepisování časového pásma, tak přestože budu mít Las Vegaský čas, tak ten kalendář mi pořád bude ukazovat ty schůzky v tom pražském čase, což zná jakoby správně. Což zní jako chytrý nápad, a člověk si říká, proč to tam Apple nemá jakoby napřímo. No odpověď je strašně jednoduchá, protože dneska, aspoň já to tak dělám, mi spousta informací chodí v e-mailu. A v e-mailu je napsáno tisková konference ve čtyři odpoledne. A když si to vyberete, tak ta informace je včetně časového pásma. A tím, že by se to přepsalo do toho pražského, tak by se to zase posunulo na druhou stranu zase špatně. Takže pokud já bys zapisoval ty informace jenom já, ručně do kalendáře, a nepoužíval bych Siri, nepoužíval bych vyhledávání v e-mailech, vyhledávání na webu a podobně, tak pak to přepsání toho časového pásma dává smysl. Pokud ale kombinujete různé zdroje a pracujete v různých časových pásmech, jako já, protože cestuju hodně, tak tohle přepisování naopak může škodit u těch věcí, které se vyplňují automaticky, takže za mě je lepší tuhle věc vypnout a při zadávání do kalendáře si potom už nastavíte správné časové pásmo. Dobrá zpráva je, že časové pásmo se nijak netýká budíku. Zná, když nastavujete budík, tak nastavujete vždycky budík pro aktuální čas, který ukazuje telefon bez ohledu na časové pásmo. Takže když si nastavím zvonění v 7 ráno a přeletím o 4 časové pásma, tak mi to bude zvonit v 7 ráno toho času, který mi zrovna telefon ukazuje, což znamená, když si telefon přepnu do toho lokálního časového pásma, ať už automaticky nebo ručně, tak ten budík zazvoní správně. Takže tohodle se nemusíte bát. No a s tím souvisí poslední věc. Vřele doporučuji si správně nastavovat režim Nerušit, pokud jste někde daleko posunuti o hodně časových pásem, Protože pokud si ho nenastavíte správně, tak vám v noci budou volat lidi, protože netušej, že jste na druhé straně planety a budou vás zbytečně budit. Takže za mě úplně nejjednodušší cesta je, máme nově profily režimu soustředění, tak si můžete vytvořit jeden profil, který se bude jmenovat sem, cestuji. Automaticky odpoví těm lidem, omlouvám se, jsem v jiném časovém pásmu, ozvu se vám, až budu v zůru, a můžete si nastavit jeho automatickou aktivaci třeba od 9 večer do 7 do rána nebo něco takového. A pak se vám nestane, že si nezapomenete ten režim nerušit zapnout a logicky se vám nestane to, že vám ve 3 ráno bude někdo volat a zbudí vás a vám už se pak bude špatně usínat. Jo, takže stačí jít tady přes tlačítko plus, a vytvoříte si vlastní profil soustředění, dáte mu nějakou pěknou cestovatelskou ikonku, co by se nám mohlo tady hodit, dáme tam vláček, OK. pojmenujete si ho, cestování, OK, Enter. Dáte další a můžete povolit oznámení pro konkrétní třeba členy rodiny, kdyby a nastala nějaká emergency situace, tak já povolím manželku a řeknu OK. A můžete povolit konkrétní aplikace, žádné aplikace nebudu pouštět a řeknu hotovo. A potom v nastavení toho režimu, a což je tady ta věc, můžete zapnout rozvrh nebo automatizaci Můžete říct v konkrétním čase a řeknu od řekněme 22 hodin večer do 7 ráno se mi to automaticky aktivuje všechny dny. Hotovo? OK. A teď vím, že v okamžiku, kdy půjdu spát, se mi automaticky zapne režim cestování. Mám tady dokonce hezký překlep. OK. A ráno se mi zase vypne. A nestane se vám to, že zapomenete si ho zapnout a někdo v noci vás probudí. Tak to berte jako takový malý drobný tip, který by vám mohl při cestování pomoct. Pokud vás napadají jakékoliv dotazy, nestyďte se, napište mi je dolů do komentářů pod tohle video. Pokud se vám líbí to, co dělám, staňte se členy mého YouTube klubu. A na závěr ještě jedna důležitá komerční vložka. A tohle video vychází 30. A prosince a 30. a 31. prosince můžete naposled využít 50% slevu na předplatné toho nejlepšího Apple magazínu iPure, který vydáváme společně s kolegy. Ta akce původně končila 24. prosince a ukázalo se, že udělat konec akce na štědrý den opravdu není praktické, spousta lidí to nestihla, psala nám, tak jsme to prodloužili až do Silvestra a přátelé, žádná omluva, ne, že to prvního budeme prodlužovat dál, ne 31. o půlnoci to končí, takže to nenechávejte na Silvestrovský večer a objednávejte iPure hned. Díky moc za pozornost a příště zase na shledanou. Mějte se. Ahoj.